Dámy a pánové, naším dalším hostem je Otakar Brousek. Otakar Brousek, známý český herec, a my se s kolegou známe drahně let, nebo řadu let. Ty jsi si přines taky jako masku. Já jsem si přines, no ne, já jsem tušil, že tady pánové budou mít nějaký helmy, tak jsem si taky přines helmu. Ale vy jste si ji nechal tam vzadu. No, já jsem vám ji přines, ať to vidějí diváci. Já jsem ji tam nechal s pánem, protože ona docela smrdí. Ona smrdí, jo? Trošku. To je normální, ne? A pak mají dresy, víš, tak já jsem si vaše helma. To je moje. No, vaše brankářská. No, proto zkusit. Já se podívám, jak smrdí, ukaž to. To není tak hrozný, ne, ale ne. Je to... Ono to pak dorazí, jako ne. Nejdřív to vypadalo nadějně, ale ono to má takový odsas, jako... No to si čuchni, no, to jako... On to zná, ne, člověče. Ne, pane Šlagr, zkuste to. On to zná. A já mám taky takovou. Jo. No a můžu zkusit tuhle? Můžeš. No ne, ale tahle motorkářská, že? Jo. No a ty se, pozor, ale ty od jak živa, co tě znám, nosíš něco na hlavě. Klobouky, čepice, no, to je klobouky, tvoje. Klobouky, to je tvoje. Čepice moc ne. No teď máš čepici. No jo, teď, protože je motorka, že jo, tak nosíš mi čepici. Jako ale od jak živa, co tě znám, tak ty si nosil klobouk teda venku, že jo? Ano, ano. Jako máš to rád? Jej. Nakladně, když jsem byl v prvním angažmá, tak jsem tam objevil takový pěkný klobouk a říkal, helko, to mě sluší. Tak jsem říkal holkám, kostýmerkám, jak by se to dalo, že bych ten klobouk jako si koup nějaký jiný, přines, vyměníme. A od té doby, takže já nevím, od roku, kdy jsem tam nastoupil, 82, tak nosím klobouky. No, já vím, co tě pamatuju, tak nosíš klobouky a teď ještě tohle a ty si jel někde na motorkách, jsem koukal po Americe s nějakýma Harleyma nebo co? To mě ukecal takový čertův švagr, víš, já mám příbuznýho. Ano. Dalibor Gondík. Dalibor Gondík, jo. A přišel takhle jednou v srpnu. Počkej, to je čertův švagr, protože on... No, protože můj syn si vzal Adélu. Tvůj syn si vzal Adélu. Tak já mu říkám čertův švagr, já nevím, co syn on Ondřej. Je. Ano, no, syn Ondřej. Jo, jo, jo. No, no a to je ono, to je z toho, jo. No, tam... Čili byste si udělali Easy Rider takový. Takový Easy Rider a on za mnou přišel v srpnu a říkal, hele, pojedeme do Ameriky a já co tam budem dělat? No, budem jezdit na motorce. No, to je dobrý nápad. A já, počkej, teď já nemám papíry na tu motorku. No dobře, nebuď puntíčkář. No přesně to mi říkali. Motorkáři mi říkali, motorka na papíry nejezdí. Že? Jo, jo. No tak dobře, tak nějak, najdi nějaký datum v říjnu, týden. Aha. Tak jsme našli. O mě tam odtáh v LA, půjčili jsme dvě motorky a o mě v LA na to posadil a říkal, jeď. A já, počkej, a papíry jsi neměl teda? Ne. Neměl. Já jsem šel tady na inspektorát a říkal jsem, potřebuju mezinárodní řidičák do Ameriky. A oni mi vystavili takový zvláštní papír a tam dali razítko, jakože můžu auto řídit, ale zároveň dali razítko na... že mohu řídit motorku s postranním vozíkem do hmotnosti 340 kg. Uh-huh. Tak jsem si říkal, hele, vlastně můžu řídit motorku. No. A nechal jsem si ten český řidičák doma. Jakože jsem ho zapomněl. Jo, kdyby jo. Náhodou, že jo, 340 kg, to ten Harley tak nějak. A on ten český pro toho policajta v Americe není tak čtivej, stejně. Není, stejně. Jako, no právě, no. Že by jako v tom ležel chvíli, no, to se nepředpokládá. Čili ty jsi tam vlastně jel na takový sešvindlovaný papíry trošku. Sešvindlovaný papír. A oni mě posadili ty kluci v LA v tom provozu šíleným. Já tam byl poprvé, já v životě v Americe nebyl. A, tak jsem tam a říkám, vy jste se zbláznili, já, mě někdo srazí, já do někoho narazím, já na té motorce, jako já vím, jak se řídí motorka, já nejezdím na ní. No. Hele, za čtvrt hodiny jsem si zvyknul na ten provoz a pak jsem se asi půl hodiny bál, že já nezvládnu tu motorku a pak už jsem se nebál a už mě z toho nesundali 2300 kilometrů. Co udělal? Za týden. No, tak vidíš, to je dobrý, dobrý čertův švagr. Dobrý čertův švagr. Ale ten tvůj syn Ondřej, on vlastně tím svým způsobem jde pořád v patách, protože on taky herec a ještě skládá muziku, že jo? V patách, on už jde přede mnou, prosím jo, tě. On hraje a skládá. No, skládá, no. A maluje. A maluje. Tady máme vaši celou rodinu. Tak tady pan otec, který ještě taky pamatuju, mistr mluveného slova, jak ano, se říkalo, že jo? Tak.
s brilantní výslovností umělecký přednes. Přednes vždycky, ano. Otakar Brousek. Velká poezie v České televizi. No. A uměl bys to taky tak jako on? Teda no, tak jako on asi ne. Asi ne. Ale blízko. Ale blízko. Teď jsem byl zrovna v rozhlase a něco jsem četl a právě nějakou poezii a zvukař říkal, vy jdete do tatínka. Jo. No, takže když si dám záležet, tak to tam je. Ne, tak on byl mistr skutečně. Mistr, no. No. A tady je mladý Ondřej. A to je druhý mistr a já jsem takový mezi. Jo. Já jsem takový mezi článek, víš? No, ale tak ty seš na Vinohradech a Ondřej už je tam taky, víš? Ondra tam snad není, ale jako nastálo. Je tam jako host. Jako host. Ano, on si drží takovou trošku svobodu. Jo. Protože není úplně svobodný, tak aspoň umělecky svobodný bude. Jako víš? Myslíš, jak, že není úplně tak svobodný? Je ženatej. Že je ženatej. No, no. No, podívej se, pan Šlégr, ten to udělal až teď a ještě se to těšil. No, to je pořád. No, ještě si o to řek, paní, ona nechtěla. Nechtěla. Asi, ne. Ale on, protože je pořádníček, no tak má. Hele, máte prstíne, no, no to všude já sebou, já všude sebou. A komínky, musí to být srovnaný, všechno? No, tak úplně. Ne, já, úplně. Já jsem, to má Dalibor Gondík, já jsem přišel třeba do šatny a on mi uklízí ten stroj a říkám, co děláš? No já ten bordel nemůžu vydržet. Taky? On je takovej úplně pintlich, pořádníček. Ano, všechno. Hele, tahle helma, jak je špinavá, to on by nesnes, jo, jak tady ty mušky. No dobře, ještě. Ale ty si po té návštěvě Ameriky jako nějak propatě motorka, nebo pak z toho se odložil? Hele, začal jsem jezdit, vlastně do té Ameriky jsem jel, když mi bylo 48 let, to znamená před 10 lety. Uh-huh. A nějak se mi to zalíbilo, no. Protože ono to je opravdu krásný, ty dlouhé silnice, nikdo tě neohrožuje jako tady. Nikdo na tebe nenajíždí, netroubí, nemlátí do tebe. No a... Tak jsem si říkal, ono to je hezký. Ještě mě řekni jednu věc, já s tím mám od jak živa trošku problém, i když se známe tak strašně dlouho, že jako to mám zažitý a když se tím zamyslím, ta přezdívka Tjulda mě nepřijde vůbec ideální. Moje žena, ta mě odmítá říkat Tjuldo. No to se jí nedivím. No, vy. No. No, ale jak to vzniklo? Že... Vzniklo to jednoduše. Malinký, nemluvný jsem byl, takže jo? Takže tam byl základ. Tam byl základ a šli jsme nakupovat s babičkou a babička stála tu frontu, já u ní, že jo? A paní za mnou se na mě dívala a já měl tenkrát, ono to je teda, asi to teď není jasný, ale já měl krásný, blondiatý, kučeravý vlasy. Tomu nevěřím. No. No ty taky. Já o vlasech nemluvím. Já ne, ty jsi byl taky vlasatý. Tyhle báchorky nějaký tvoje. No, no a teď ona tak na mě spočinula zálibně a říkala, co seš, chlapeček nebo holčička? A já jsem se prej urazil a řekl jsem, Tjulda. Jo. Vypadlo ze mě tohle. Babička přišla a říkala, víte, co řekl to, že je Tjulda. A od té doby jsem byl Tjulda. A čili v rodině ti začali říkat Tjulda? A my jsme s tátou potom přemýšleli, jak k tomu došlo. Já jsem hrozně rád poslouchal Spejbla a Hurvínka. Ano, a tam je ta Tjulda. A já jsem asi tu paní chtěl odporoučet na tátu, aby se zeptala táty, jestli... Jo, ty jsi chtěl říct ta Tjulda. Já tenkrát v těch dvou letech ještě nevěděl, jestli jsem chlapeček nebo holčička, že? No, takže ať se zeptá tatínka a vypadlo ze mě zkráceně Tjulda. Ty jsi chtěl říct ta Tjulda? Ta Tjulda. Ale protože jsi byl ještě trochu Tjulda, tak jsi řekl Tjulda, no. Teď to po... A to ti zůstalo, ale zajímavé je, že to vlastně ti zůstalo v rodině, čili to vyšlo z rodiny. Protože já vím, no, že i pan otec vždycky říkal Tjulda, já jsem si říkal. Já jsem pak přišel do městských divadel a tam byl dramaturg Vedral a představoval nové členy a představil jednoho, druhýho a pak říkal, no a tady toho znáte, ten se jmenuje Tjulda. No. Zapomněl, jak se jmenuju a byl jsem tu. Bylo hotovo. No, ale takže to vyzešlo z té rodiny, tak ty to hanlivě nevnímáš, ale jinak ne. To není tak. Ale mám pár kolegů, kteří prostě říkají buď oťas nebo oťouchu a moje žena mě říká Brouso, Brusinko a tak. No, Brusinko asi málo kdy, ne? Ono taky trochu kecáš někdy, se zdivil. No, na Vánoce, ne? Na Vánoce, no. No, tady máš Brusinko, dárek, no. Na moje narozeniny mě řekne Brusinko. A tak, jo, no takhle. Já mám pozejtří narozeniny. No a ten tvůj rodinný život, ty už máš takový spořádaný, jsi jenom jednou rozvedený, ne? Ano, jenom. No. No, takže dobrý. To stačí úplně. Ondřej, ten jde v tvých šlépějích svým způsobem. Ano. A další děti? Jako u mě? No. Já mám Kristiána ještě. Tak jsi si vzpomínal počkej, tak očima, ne, já mám já, ještě... Ale ne. Kristiána, bylo vidět, ale že to vůbec ne, nemá... protože ještě mě nezmínil, já mám 3 děti. No právě. S první manželkou mám Ondřeje a Barboru. No. Barboře je 24, 25 jí bude. No.
No a teď mám s druhou ženou mám Kristiána. Já vím, já říkám a další děti, a když se tak zavolali očima. No to protože ještě nějaký dítě je. No ne. Já nechci už kolíb, ne ale Barbora a Kristián teda. No. A ty se nevěnují herectví? Barbora ne, ta vystudovala nějakou vysokou školu. Nějakou, ty nevíš přesně. No, já přesně, hele. Tatínek, pohledání, hele. No to ví. A teď to je, ona se musí starat, co? Má no. Nějaký liceum, takhle, takový to pedagogický, se sociálním zaměřením na takový ty postižený a starý. Aha, a tak. Jo. A protože, aby si zvedla trošičku gáži, tak šla na Karlovu univerzitu a tenhle obor se studuje jedině na teologické fakultě. Aha. Takže bude nejinteligentnější z rodiny, ta bude opravdu vědět všechno teď. Jo, takže má to studium. Karlova univerzita, ano, ta to dotáhla nejdál. No a Kristián? A Kristián, my jsme nevěděli dlouho, co s ním, 9. třída a tak jako co, a ono ho baví počítačová grafika. Aha. Takže škola Michael, no výtvarná. A jak ty seš na tom s počítačem? Takhle, ovládám ten dotykový telefon. Jak jsi řekl takhle, jak mě bylo jasný, no, jak seš na ovládám ten dotykový, ten telefon ovládám a počítač, jako takový to od toho Billa Gatese, tak no. To vůbec nerozumím tomu. Jablíčko ještě bych chápal, no. Ale Billa Gatese vůbec ne. To jako ty okna, jak no, to vůbec, to mi je... To ne. Ne, to mě nesmíš ale na, jako do baráku ani. Komunikovat jsi schopný telefon. Jo, telefon a odešlu mail. Jo, a skopíruju fotky. To umím třeba na flešku. A skopíruješ kam chceš, nebo kam ti vlezou? Jako? Ne, kam, to už jsem se na... jsem se naučil, kam chci, no. Ale občas vlezou jinam. A pak zjistím, že je mám uložený 4x, že? No, to no, jsem se ptal. Tak, no. Ale to máme všichni. Máme všichni. No. Ustavičně čistíme duplikáty. Jo. A Jiří, jak vy jste na tom s elektronikou? Úplně stejně. Takhle, jo? Takhle vidně. No a vy, Pavle? Já o něco líp. Máte doma čas, ne? Tím zabijím ty odpoledne dlouhý. Ostatně vy můžete i v bráně si chvílema tam dát nějakou hru, ale... Když jsou na druhé straně, tak tam můžete odehrát něco, ne? Ne, tak ono byste se divili, my máme třeba zabránou kameru a přes iPad se analyzuje každý zákrok můj. No a když jsou na druhé straně a zákroky nejsou, tak ten iPad můžete využít tomu, že to si to... využívá tam... ten trenér, tam možná něco hraje. Nebo hraje, jo. Elektronická tuška, že jo? Samozřejmě. No to se na to vždycky těším. Jo, to já miluju taky. Co no. Tomu říkáte? Tak oni vždycky vidíte, tady je obránce, tenhle je tady a on nejede dopředu. No, právě ty hráči se na tom většinou moc netěší, protože ono to tam je všechno vidět. No, ale mě no. To taky baví takhle a no. Bavilo by mě to takhle čárat taky. To čárat, no. Proč si nezautočil se? Tady je puk, měl být tady. No, tady jsou dva hráči, mohli být tady, tyhle, tady. A bylo by to dobrý. No a ještě mě tu dořekni, co teď nejradši hraješ. Na Vinohradech nejradši. Na Vinohradech máme krásné představení Čapkova loupežníka. Tam jsem zdědil roli profesora. Protože táta to kdysi hrával taky. Aha. My máme takové rodinné stříbro, ano. Jsme zjistili. Táta začínal na Kladně, já taky na Kladně. Hrál Degiše, já taky Degiše. Hrál Veršinina ve Třech sestrách, já taky Veršinina. Teďkon profesora a hráli jsme také Pickeringa. Ale chtěl bys si zkusit něco sám? Chtěl, ale oni mi to nedávají. Ne. No dobře, na Vinohradech. Loupežník. A v Kalichu... Výborný představení. Jo, to je to zvláštní takový. Splašené nůžky v Kalichu. Jo, ale tam se dělá něco s lidma, že jo? No, to je výborný, protože člověk, to je krásný pro herce, že my jsme se naučili jenom půl hodinu. Víš? A pak už do toho zasahují diváci a my už se bavíme s divákama. A oni vlastně rozhodují o tom... Uděje se vražda. No. A oni jsou svědci, diváci jsou svědci. Aha. A tudíž těch lidí... Na jevišti se mohou ptát, proč šli tam a proč zrovna nemají to, co měli na sobě. Jo, oni to vyšetřujou jako. Ptají se, aby věděli. Protože pak se hlasuje, kdo je vrah. Jako publiku? Ano, publikum hlasuje. A kdo to sčítá? Tam jsou dva vyšetřovatelé, jednoho hraje Dalibor Gondík, druhýho Zbyněk Fritz. A ty to počítaj. Si rozdělej takhle sál a normálně všeli kdo... Kdo si myslí, že je vrahem ta a ta? Oni zvednou ruku. Čili vy tak hodinu hrajete a pak do rána sčítáte?
No, někdy jo. Otakar Brousek.